Nemocnice Agel Prostějov přichází s pokrokovou léčbou covidových pacientů pomocí laserové terapie. Unikátní moderní léčba dokáže transformovat zízvenou plicní tkáň zpět na funkční a elastickou, a to navíc bezbolesně a neinvazivně. Jak uvedl primář Centra léčebné rehabilitace Petr Konečný, terapii laserem využívají zdravotníci nejen u postcovidových pacientů, ale také u pacientů s akutními covidovými záněty plic, hospitalizovanými na ARU a JIP. Doposud byla v nemocnici provedena u 10 pacientů. Vysokovýkonný laser nemocnici Agel Prostějov na jeden rok zapůjčila firma BTL v rámci akce Česko nadechni se.